Ke sledování tohoto videa vás zvou váš partner v dopravě. Spektrum Lak. Intermedical, vaše pomoc ke zdraví a spokojenosti. Hotel Lesná, vaše oáza relaxu, pokoje a gastronomie v Tatrách. Krásný dobrý den vám přeji při sledování druhého závodu seriálu Offroad Marathon. Ten se jel uplynulou sobotu v Janovicích nad Úhlavou. Do Klatovského okresu se přesunul po dvouleté přestávce. Stejně jako pokaždé se na trati představili závodníci na čtyřkolkách, motocyklech a na své si přišli i milovníci offroadových aut. Zaváděcí kolo jako první ochutnali motorkáři. Letos poprvé do něj vyrazil Lubomír Vojkůvka. No, já myslím, že to bude takový jako rád, že se budou otiskávat kostičky a to je takový, co máme rádi, to je dobrý. Je to váš první závod v sezóně, tak co od něj očekáváte? Zkouška. Budeme vidět. Co říkáte na konkurenci na trati? Nevím, jsem neviděl ještě, uvidím. Až mě budou předjíždět, tak potom budu. Pořádně si zatrénovat přijel i dakarský reprezentant Milan Engl. Měl jsem volno v kalendáři, tak jsem si řekl, že proč ne se svíst na trati, sice to máme daleko, ale s Honzou Veselým jsme si řekli, že pojedeme a na tuhle 3hodinovku, takže jsem na to zvědavej. Teď po zaváděcím kole trať vypadá, že je úžasná, že tam je hodně variant na předjíždění a že se dá předjíždět a že to bude dobrý. Trošku to je navlhlejší, ale myslím si, že to vyschne a bude to dobrý odpoledne. Milan Engl už naznačil, že není jediným Dakarákem na startu maratonu. K tradičním závodníkům patří Jan Veselý. Situaci zhodnotil zkušeně. Jede se to, myslím, že v protisměru, na rozdíl od loňska. Je to trošku mokrý, někdy to klouže a přiznám se, že od minulého závodu jsem na motorce neseděl, ani jsem ji neuměl, takže jsem ji včera vytáhl, naložil k Milanovi do auta a vyrazili jsme, těším se. V noci před závodem drobně pršelo, ale na ranní registrace už deštík nebyl třeba. Vstávání tak bylo poměrně příjemné. Motorkáři se do své první letošní 3hodinovky pustili v 7 hodin a 30 minut. Mezi 158 stroji na startu se v první lajně, kromě zmiňovaných zpovídaných favoritů, objevil i Radek Bezděk z Husaberg Racing týmu. Právě trojice Vojkůvka, Engl a Bezděk se brzy oddělila od ostatních jezdců a soupeřila hlavně mezi sebou. Diváci s napětím sledovali vzájemné souboje, střídání na špici tabulky a tipovali vítěze. Lubomír Vojkůvka se v posledním kole propadl až na celkovou 9. pozici, protože chyboval při tankování. Jan Veselý skončil 10. absolutně, ale 3. ve veteránské kategorii. 5. příčku obsadil Karel Brabec. Jezdec týmu Motocross na cechu sedlal Yamahu 450 a ve své třídě E2 skončil těsně pod stupni vítězů. Byl jedním ze 3 závodníků, kteří ujeli v Janovicích 34 okruhů. Stejný počet kol absolvoval i absolutně 4. Bohumil Michálek z enduro týmu Velká. Jeho Husaberg 450 byl nejrychlejším strojem kategorie veteránů, kde se Bohumil Michálek snaží bojovat o celkové prvenství. V průběžném pořadí veteránské kategorie se drží se stejným bodovým ziskem na děleném prvním místě se svým týmovým kolegou Miroslavem Pavlíkem. 3. skončil Jan Vašta z Jato týmu. V cíli měl na svém kontě 35 okruhů. Soupeře za zády nechal 2 kola za sebou, ale první 2 mu poněkud poodjela. O 2 kola více než Jan Vašta odjel Radek Bezděk z Husaberg Racing týmu. Dlouho bojoval o první místo, ale když o něj přišel, ztratil na vítěze téměř 2 minuty, což znamenalo délku zhruba 2/3 okruhu. Místní 3,5 kilometru dlouhá trať nejvíce sedla dakarskému motorkáři Milanu Englovi z týmu MRG. Závod bral jako trénink, ale soutěživý duch mu nedovolil polevit a tak jel naplno. Kondice posílená i na 2 startech v dakarské rally tentokrát slavila úspěch. Milan Engl si takticky rozvrhl síly a v okamžicích, kdy ostatní mleli z posledního, pořádně zabral, dostal se do čela a vedení už nikomu nepustil. Já jsem hlavně nechvátal po startu, protože jsem věděl, že to bude dlouhý, tak jsem měl trošku vzadu a postupně jsem to doháněl, ale kluci jeli fantasticky, docela jsem měl co dělat 1 chvíli, ale pak jak jsem je předjel všechny, tak oni zvolnili a já jsem si jel to své tempo
ale byla krásná trať, dobře se předjíždělo v tom lese, takže to bylo dobrý. A povrch, jak jsem říkal na začátku, úplně fantastický, nepráší se, ráno to bylo trošku vlhčí, ale teď už se udělaly kostičky a byla to krásná jízda. Vnímal jsem to tak, že jsem byl furt nervózní, kdy mi začnou bolet ruce a kdy mi všichni předjedou, ale naštěstí mi to nechytlo. A akorát Milan mě předjel nějak při tankování, pak mi ještě docuk znova, tak jsem ho pustil a neměl jsem síly už nějak moc závodit. Dá se říci, že ta jarní 3hodinovka je poměrně náročná? No tak náročná je, bylo to docela rozbitý, takže tím, jak to bylo rozbitý, jak to bylo taky hodně uskákaný, obsaný, takže si myslím, že to bylo náročný dost, takže trénink super. No a tady už jsou nejlepší motorkáři z Janovic. Teď už pojďme ke kategorii 4kolek. Začneme u vítěze prvního závodu, Martina Miřejovského. Měl jsem nějaký trošku technický problémy, hlavně jsem očekával víc bláta dneska a na 3hodinový závod nemám ten stroj ještě tak jako důkladně odzkoušený, abych s ním mohl jet takhle dlouhý závod. Takže znamená to, že vás to bude stát hodně sil? Já doufám hlavně, že mě technika nesklame, no. Jakoby ty síly snad nějak rozložím, abych ty 3 hodiny dal v pohodě, ale uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Dalším favoritem byl Michal Wagner. Dneska mám techniku už novou, ale je to teda jenom 500, kluci mají litry, tak aspoň to bude vyrovnaný, no. Čtyřkolkáři odstartovali v 11 hodin. 60 strojů se pustila do klikaté tratě, která rychle osychala. Favorizovaný Martin Miřejovský jel stylem start cíl a nedal soupeřům šanci. Od prvního kola se držel na špici. Vypadalo to, že o jeho vítězství by ho mohla připravit snad jen nehorázná smůla v podobě technické závady či nehody. V bohatě obsazeném poli si Martin Miřejovský zapředjížděl o život. Pole ale nebylo pouze početné, ale také hodně vyrovnané. Vždyť třeba 11 jezdců zajelo za 3hodinový závod 30 kol. Trať 4kolkám sedla, protože nejlepší časy kvodistů se daly směle měřit s nejlepšími časy nejrychlejších motorkářů. Ale pojďme opět na výsledky. 5. místo absolutního pořadí zajel Dan Matějka z LT Car Racing týmu. Zároveň se mohl radovat ze stříbra v kategorii 4x4. Těsně pod stupni vítězů absolutního pořadí skončil Zdeněk Tůma z THF Racing týmu. Od 3. místa ho dělilo zhruba 10 sekund. 3. příčku bral ale alespoň v kategorii tzv. Sportek. Tůma se drží mezi nejlepšími jezdci a s pomocí 5násobného dakarského vítěze na 4kolce Josefa Macháčka trénuje na zahraniční soutěže. Mistrovské 4x4 opět ovládl Michal Wagner z týmu 4kolky Tišnov. Jeho největší soupeř Dan Matějka z LTC Car Racing na něj ztratil 3 minuty. Wagnerovi to stačilo i na 3. místo absolutně. Výtečnou formu Miřejovského potvrdil i celkově druhý Juraj Varga z Varga Motorsport týmu, který zajel svůj vůbec nejlepší výsledek v offroad maratonu. S pokorou ale přiznal, že na Miřejovského jednoduše neměl a musí si zlepšit fyzičku. Martin Miřejovský prošel závodem bez zaváhání a jako jediný zvládl 35 okruhů. Udržel se tak na prvním místě průběžného pořadí nejen ve své kategorii, ale i absolutně. Jsem se trošičku rozjížděl, no v podstatě už jsem těm klukům ucuk a ten náskok jsem si v podstatě jenom zvyšoval, no, takže jsem v podstatě 99% startovního pole deklasoval minimálně o 1, spíše 2 kola. Co počasí a deštík? V pohodě? Je deštíček nevadí a naopak, když je to trošičku víc klouzavější, tak to mám strašně rád. Ono to aspoň nepráší a je to takový trošku rychlejší a jsou pak opravdu vidět takový ty technické rozdíly mezi těma jezdcema. Trať celkovo sadla, byla dost rozbitá a to mě sedí, takže to mi sadlo. Co chybělo na to, abyste porazil Martina Miřejovského? A on tam nasadil strašně velké tempo hneď od začátku a už dokud jsem se já troška zorientoval, tak on už byl strašně daleko preč. Možno na budoucí. Stroj fungoval bezvadně, měl jsem strach z toho výkonu, protože mám poloviční obsah než konkurence, ale naštěstí to klaplo. I když jsem měl defekt v polovině závodu, tak jsem to nevzdál a nakonec to klaplo teda, no. Co to počasí a co trať po motorkách? Jaké to bylo? No, trať hrozně rozbitá, místama jsem musel jet krokem, protože to bylo až bezpečný, ale jako dalo se to, no, bylo to sízný. No a tady už jsou nejlepší kvodisté z Janovic. Nejprve kategorie 4x4.
No a toto už jsou nejlepší sportkaři. Juraj je absolutně druhý, Martin absolutní vítěz dnešní 3 hodiny. Pojďme od quadů k automobilové kategorii. Na startu se objevil zkušený dakarský harcovník Josef Macháček. Ano, jedu s buginou, tady Slovenou, ji říkám pracovně, ale je objednaná Yamaha nová, ta 4x4, která nedorazila. Já bychom se prezentovali s ní a doufám do šikového mlýna, že prostě bude tahle Yamaha, která by se pak měla zúčastňovat celého seriálu vlastně do konce offroad maratonu. Jaroslav Walter chtěl dělat konkurenci svým synům, ale nakonec s nimi usedl do jedné posádky. Moje maličký auto, jsem nějaký velký, takže bohužel mrzí mě to, nechtěli mi uříznout střechu, vyhodit dveře, museli by vyříznout i rám, takže bohužel smůla. Budu muset jet dneska s mladším synem, s naším autem a těším se na to. Konkurenci v kategorii litrových aut si pochvaloval i vítěz prvního závodu v Mohelnici Rostislav Plný. Na konkurenci jsem rád, že bude víc aut, čím víc, tím líp a doufám, že to bude pěkný závod a hezký svezení. Poprvé se letos na startu objevil i Kubitým Ženév Miroslava Kubíčka. Prostě to nevycházelo některým lidem mezi náma, takže jsme řekli, že na ten první závod nepojedeme, no, ale na tenhle druhý už jsme se moc těšili, takže jsme přece museli jet, když já teda osobně jet nemůžu, protože mám problémy s nohama trošku, ale jinak kluci to odjedou beze mě. Doufáme, že to dobře dopadne. Po závodech dětí a mladších juniorů se na startovní čáru přesunulo 18 offroadových aut. Počasí ukazovalo aprílovou tvář a hřejivé slunce střídali slabší průtrže mračen. Závodníci si ale drželi dobrou náladu. Nechyběla ani mohelnickému absolutnímu vítězi Rostislavu Plnému s Polarisem a týmem RP Interiér. Spolujezdec Dušana Randýska na letošní Rallye Dakar proletěl již prvním kolem s náskokem. O vedoucí pozice se prali i další buginy. Polaris tým, Quad Service Špak Papá Buggy tým, Rent Life a dakarský matador Josef Macháček. Po necelých 2 hodinách se pořadí změnilo. To když RP Interiér opravoval poloosu. 20 minut ztráty ho posunulo až na 4. místo. No a tady je už zmiňovaná oprava. Mechanici i celá posádka měli co dělat. Problémy měl i Josef Macháček se svou buginou. Po 2,5 hodinách odešla spojka, ale trošku jsme to tak jako předpokládali, protože tahle bugina na tyhle závody moc není. To byla taková znouzecnost, protože nepřišla Yamaha, ta nová, nepřišla, tak jsme vzali tu buginu a nestačili jsme předělat pomalejší převod, ale tak jsem to šel zkusit, ale prostě nevyšlo to. Pohledem na speciál Maniak týmu, v jehož barvách jel i stavitel offroadových tratí Jan Schreier se svým synem, se dostáváme ke konečnému pořadí. Nejlepším autem s motorem o objemu do 2 litrů byla Suzuki Jimny Váňa Offroad týmu. Ta dojela 8. absolutně. O příčku výše skončil Walter Offroad tým. V němž se po odmlce opět představil i Jaroslav Walter starší. Na trati proháněl i malé hbité buginky. Přesto měl žlutý Jeep své limity. Se 7. místem absolutního pořadí se pojela i 4. příčka ve třídě aut s motory o objemu nad 2 litry. Stupně vítězů ve třídě nejobjemnějších strojů obsadila posádka Vogo týmu. Před Walterovic Jeepem dojela do cíle o 5 minut dříve. V absolutním pořadí byl tento speciál 6. O 1 okruh více nakroužila posádka KB System Offroad týmu. Jejich červený speciál Audi K2 V8 se 4-litrovým motorem byl 5. absolutně a druhý ve třídě nad 2 litry. Daleká cesta se vyplatila Kubitýmu Ženév. Jejich Range Rover nenašel na trati přemožitele ve své třídě na 2 litry a suverénně v ní zvítězil. Před ním pak skončili v absolutním pořadí pouze 3 rychlé speciály s motorem o objemu do 1 litru. Třetí absolutně byla bugina Ken M. Maverick týmu Quad Service Papá Buggy Špak. Malá bugina najezdila a nalétala o 3 kola více než 4. vůz absolutního pořadí. Tato posádka těží z vyrovnaných výkonů. V nejrychlejších časech na 1 kolo za špičkou maličko zaostala.
Druhá příčka pak patřila Polaris týmu, který jel jak jinak než se speciálem Polaris. Druzí v pořadí ujeli o jeden okruh více než bronzoví medailisté. Rostislav Plný po opravě v depu zabojoval. Metr po metru ukrajoval ztrátu a cílem profičel na pokraji sil, ale jako vítěz mezi speciály do litru, a tedy i absolutně. Když plný emocí vystoupil z auta, prohlásil, že tolik nervů na trati snad nikdy nezažil. Zajel nejrychlejší kolo závodu 5 minut a 5 sekund a spolu s Polaris týmem jako jediný nasčítal 50 kol. Závod kategorie aut se dojížděl jako správný maraton až za tmy. Favoriti by měli situaci poněkud sníženou, kdyby jim maličko neprořídla konkurence. Kromě Josefa Macháčka předčasně odstupoval i Josef Voříšek. Opravovalo i slabší auto KB systém offroad týmu i Suzuki Jimny Autocentra Luňák. Zastoupena byla i kategorie amatér. Druhé letošní zlato patří Lego týmu Gdyně. Ale do cíle už podruhé jako absolutní vítěz vlétl Rostislav Plný. Nejtěžší offroad maraton, který jsem kdy v životě jel. Nic horšího, prostě jelo se do posledního kola natvrdo, měnili jsme poloosu, měli jsme technické problémy. Zaplať pámu, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Jsme v cíli, ale bylo to opravdu, nepamatuju napínavější, ani ve čtyřkolce nepamatuju napínavější závod. Spokojeni byli i vítězové třídy nad 2 litry z Kuby týmu Ženév. Závod rozjížděl Broňa Franc, do cíle dojel Zdeněk Pešl. Bylo to perfektní, sice moc rozbité, začalo pršet, klouzalo to strašně, ale jelo se dobře. A dobrá nálada byla i v týmu Váňa Offroad. Vítězů třídy do 2 litrů. Jejich speciál dojel do cíle snad jen silou vůle. I takový bývá offroad. Bylo to super, akorát se nám to málem celý rozpadlo. Nechápu, jak to mohlo vydržet. Byli jsme prý slyšet po půlku trati. Další závod offroad maratonu se jede 14. května v Šiklově Mlýně v okrese Žďár nad Sázavou. Ke sledování tohoto videa vás zvou váš partner v dopravě. Spektrumlak. Intermedical, vaše pomoc ke zdraví a spokojenosti. Hotel Lesná, vaše oáza relaxu, pokoje a gastronomie v Tatrách.